Čau, já tě vítám u dnešního Loomu, kde ti popíšu, jak jsem na tradu vydělal $200. Takže zhrnem si všechny klíčové body, proč jsem do téhle pozice vstupoval a proč jsem vůbec o tomhle přemýšlel a jaký byl můj management. Takže nejprve se podíváme na weekly time frame, kde si můžeme všimnout, že máme velmi silný fair value gap, odrážíme se od této supply, výběr liquidity probíhá a chceme jít dolů. Chceme vyplnit tenhle fair value gap, což proto jsem bral tenhle trade. Následně si rozklikávám denní time frame, kde vidím, že mám další fair value gapy, takže bych tam opět chtěl směřovat. Odrazím se tady od supply, výběr liquidity a dávám postupný odraz dolů. Můžeme si všimnout, odrážíme se od nějakého 66 FIBO, takže už bychom neměli jít nahoru. Za mě aktuální smysl z 4 hodinovky byl, že tady jsme dostali nějaký pohyb dolů, tady jsme dostali pohyb dolů, furt break of the structure máme tady dole, ale tady máme iBoss, který nám říká, že ten interní pohyb je dolů, takže za mě bylo logický si vlastně tady vyčkat na pohyb do téhle supply, od kama jsme vybrali likviditu, šli jsme pohyb dolů. To byl ten náš trade. Tohle jsme my brali. Odraz od supply, následně vybrání likvidity opět zde. To jsme mitigovali 50%, takže tahle zóna už pro mě je jako neplatná, už je otestovaná, takže už bychom mohli jít čistě jenom dolů. A další level máme tady tahle demand. Vybrali jsme likviditu, trefili jsme naši supply a šli jsme dolů. Teďka se podíváme konkrétně na 15 minutovku, kde si to popíšeme víc do detailu. Za mě break of the structure jsme tady měli jsme tady, ještě to si jdu dál, měli jsme tady break of the structure, FIBO 66, když si natáhneme FIBO, měli jsme tady FIBO 66, pro mě tohle je ještě stále nevalidní, tenhle bod je furt stále nevalidní, čistě jsme se tam na 30 sekund, prostě na chviličku udrželi, takže jsme tam ani neuzavřeli. Tady máme FIBO 66, máme silnou supply zónu, kterou budeme chtít otestovat, je tady spoustu likvidity, která bude vybraná a za mě nastavuju stop loss nad supply, tady si potom vysvětlíme dál, kam jsem až targetoval. Následně dostávám pohyb nahoru do zóny, dostávám pohyb dolů, tady vstupuju a čistě jdeme dolů, jo. Taky dobrá otázka. Dneska jsem vlastně měl autoškolu, kde jsem tento trade zadával. Měli jsme asi na 10 minut čas, takže jsem to musel opravdu rychle a přemýšlel nad tím tradem, jestli to uskutečním nebo neuskutečním. Vzal jsem ho, ale při takových situacích raději bych ten trade nebral, protože mě to čas na mozek líp vyjde, ale prostě ten setup jsem tam viděl od rána. Dělal jsem na to i ranní analýzu, kde se můžete podívat, jak jsem to zadával, takže tak. Za mě FIBO 66, následně máme tady i VWAP, který jsme trefili, výběr likvidity, opětovný výběr likvidity. Kdybych se chtěl dívat na 15 minutovku, určitě bych tady přemýšlel, až ten vstup by byl tady, protože tady jsme udělali market structure shift, následně tady bych natahoval Fibonacciho retracement, tady bych střílel dolů ten trade, ale vyšlo by mě to na ně možná i menší RR, takže tak. Možná by to prostě bylo menší RR trade a
za mě takhle to dávalo smysl. Viděl jsem na tomhle tradu zhruba $200, myslím nějakých 178, protože jsem tam a jsem musel vypočítávat pozici, takže to bylo fakt rychlý a radím prostě netradovat při autoškole. Já jsem ten setup tam věděl jsem, jak se mám chovat, věděl jsem, proč to beru, věděl jsem, že tohle je přesně ta pravá příležitost, kdy to vezmu, když to nevezmu, tak prostě to nevezmu, jo. Měl jsem na to čas, takže jsem se na to podíval, zadal jsem to a vyšlo mě to. Kam jsem umisťoval take profit jsem dával tady, když jsem dával jsem to na Fibo 60, dával jsem to na Fibo 66, která byla tady, plus udělali jsme tady výběr rychlej likvidity a opět zpátky nahoru, takže za mě to dával tady smysl uzavírat tuhle pozici. Já jsem ji chtěl držet až semka, nedostali jsme nějak silný pohyb, takhle bychom tady měli třeba 3,85 pozici, ale bohužel já jsem chtěl chtěl uzavřít dřív, abych to nemusel řešit a pro mě 2A pozice úplně stačí. Nepotřebuji z toho dostat víc a ještě si teda řekneme poslední věc. Používal jsem vlastně DXY k tomu, abych zjistil, kde bych mohl dostat ten pravý retracement, kde bych mohl dostat ten push nahoru. Ten jsme dostali bohužel až hrozně pozdě, až na 0,79, kde já už jsem se na to DXY nedíval, takže prostě byl to za mě takovej A minus Ačkovej setup, který tady vyšel krásně a z tohohle jsme profitovali. Takže tak, já vám děkuji za zhlídnutí a určitě dejte like a subscribe. Díky, mějte se a užívejte si svůj tradingový týden. Čau.